Nazdar, vítaj, hovno chytaj, čede. Rozhodl jsem se, že zapnu další stream a teď s hrou Zombie Army Dead War 4. Tak uvidíme. Vůbec nevím. Ještě se musím podívat na to nastavení. Hraju tu hru poprvé. Dneska to vyskočilo na mě na plusku. Ti, kteří mají předplacené plusko, tak mají zdarma různé hry. A právě tahle hra na mě skočila a přišla mi zajímavá. Tak jsem se rozhodl ji stáhnout. A zahrát si. Jen to je na mě moc. Čekat, já se podívám. Já si myslím, že to je automaticky také normální preference kvality. Kvality je mod High Graphics, performance je zase sekundové. Aha, takže já to nechám na kvality. Jebeme na to, protože když to dáme tu, tak to je, no. Hudba, dobrý, OK. Snad není hlasitá. Headset TV full range. Já si myslím, že bude stačit to full. Voice, low, medium, high, max. Max, necháme na maxu. A co to tu máme? Green, blue, fialové. Víte co? Necháme, dáme tam fialovou. To tu vůbec nemůžeme mít, to by mě sralo. A tu je velikost těch písmen. Jo, to stačí bohatě. Akorát. Snad mi to nebude srat. Kurva, to je pink? White, red, yellow, pink, blue. No, tak to je pink, ježišmara, nebo ne. To by bylo moc teplovský. Jebat na to. Čekat. Tak to tu máme. Jsou, že to... Asi to můžeme hrát i ve dvojku možná. To je solo. Co to je? Horde. Solo. Kampaň. Plus host. Ojajajajajajajaj. Nazdar, Luky. Napijeme si energíčku. Takže tu jde aj hrát s hostem. To je dobrý. To jak přijde princezna, ty vole. V to pondělí. Čede. Minule. Jak jsem říkal, že přijde princezna a nepřišla, tak to se omlouvám. A i za princeznu se omlouvám. Nedorazíle princeznička, jak měla. No ale... Princezna se mě ptala, kdy mám volno. Mám dneska, zítra, že? Ale to bohužel je princeznička v práci. Tak... Aha, to se potom jde otevírat. Kampaník horde. Oj. Je obtížnost, ty vole.
No a prostě nakonec jsem se s princeznou domluvil, že vlastně by mohla princeznička přijít. Pondělí a s tím souhlasila, nebo souhlasil, že přijde, no a budeme potom pokračovat v Resident Evil 6, jestli se nepletu. 6, jo, 6. A možná i zkusíme tady tohle. Zkusíme tady tohle spustit. Pokud tady to půjde, jestli to půjde, to nevím. Nechci to. No. A uvidíme, jak to v pondělí dopadne, no. Doufám, že už princezna přijde. I když škoda, že prostě nepřišla dneska, protože princezna by mohla přespat u mě. No. A proč jsem spustil tuhle hru? Říkám, jak jsem řekl, zaujala mi na plusku a chtěl to být, chtělo to aj změnu, čede. Já vím, že to je čtverka, jedničku jsem nehrál, ve dvojku ani trojku ani jsem nehrál, ani tu čtverku, co teď spouštím. A snad to nebude nějaká kravina. Tak jdeme na to. Easy. Normál. Nebudu zasráče. Tu máme postavu. Vůbec nevím, jak. Fuck. To jsou dobré zbraně. Škoda, že nemůžeme si vzít. A tu máme jenom tyhle, prostě. Klasika. 10. A bude lepší. Je to aj mosin? Ty vole, škoda, že tak slabý. Ale zase damage to bere dobrou. Ale zase je taková to, tady to aspoň brokovnica. A máme tady Thompsona. Oh lala. Thompson. Brokovnica. Dáme si Thompsona z prdele. Proč ne? A máme tu ještě na výběr další zbraně. Další pistolku. Ty vole. Také všeho všudek, že? Necháme klasiku. Tu máme i skin, jo? Upgrady. Ty píčo. Zlata. Tak to je husté. Tak to je husté, če ne? Aha. To se budeme otevírat. O, oh, jak Thor. OK. A co tady máme? Stamina. Kurva, citlivé to moc mi přijde. Já se na to ještě asi kurva podívám, bo kurva mi to přijde nějak moc citlivý. Control.
Level, to je v pohodě. Automatika. Možná se mi to zdá, protože nejsem zvyklý, kurva. Ale je to strašně, ty vole, v některých věcech. June? Můžeme hrát za ženskou? Jaká Číňanka nebo Japonka? Číňanka? Jak koukám? Karol? A tady si můžeme potom stáhnout. Ale k tomu... to je krása, ty vole. A mě to pošle určitě to, že? Já si dám tu June. Čepicou a bez. A i bez čepicí. Tancuje. Pirulitka. Yes. Dáme salutovat. Come on, to se mi líbí. Píčoviny. Ty kurvo! Já to si dáme. Co to tu je? Aha. Jak si to máme, jak si to vybereme? Dáme tady tohle, to vypadá také zajímavé. Bo kurva, tady to je úplně mimo. Tak. A start. Jdeme na to. Tak jsem zvědavý, jaká ta hra je vůbec. Jsem velice zvědavý. Maj 1945. The Nazi war machine was on its last legs, hammered on all sides by allied forces. After so much sacrifice, so much horror, it seemed the world would wake at last from its nightmare. Instead... Ah, Hitler! The dead. The Allies didn't stand a chance. Hitler's thralls were tireless, numberless, merciless. They came from everywhere. Začíná to být zajímavé. But we formed a resistance and we fought on despite the odds. Je to Mr. Peníčko. The Dead War, we called it. After months of brutal losses, a volunteer squad turned the tide. They cast Hitler into another world, cutting the head from the snake. Vypadá to dobře, to je fakt, to je fakt, a i mně se to líbí, Luky. Než začnu, tak dám si medicínku, Milan. Ho, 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 ho!
Junce, ne, da, jen, ne da, ne da, jen tak zabít, a nezdá! Čubina. Ale ještě něco se mi tam nelíbí, čede. Moment. Nelíbí se mi v audio. Medium dáme, nebo lov, medium. Zkusíme jenom to. Tam máme zombíky. Oh. Tutorial, aha. Thank you. Kurva, co to je? To on tak zamířujeme. Aha, tady měníme. To je dobré, tady klečíme. A máme se dostat tam. Aha, takhle bijeme ty zombíky. Aha! To chápu. Jak jsem to zmáčkl, tak kurva jsem strefil, no. Počkej, zoom je R1. Aha! Hohoho! Aha, tak to se si moc nepomohlo. Ale jak se zoomuje, kurva? Ty vole, já na tu hru musím přijít, ty vole. Salut! Čedéry! Dám sil. Prda? Na začátek? Dáme tohle. Kurva! Já nechtěl pistolku. Kurva, to si dělá si mi srandu. To... Ty voda. Tak to mě poser, ty vole, čede. Jo, aha! Jep! Headshot! Oh yeah! Je tam ještě jeden. Smrt! Jako... kurva, čede, ty vole. Já než se naučím mířit a to všechno, to je prdel. Tak, pohledeme se z místa. Tu je smrt. A je dole. Kurva, oni ožívají, nebo se mi to zdá jenom?
Kurva vedle! Headshot! Ty vole, to je ovládání, kurva. Aha, to. Aha, jasné, jasné, já to chápu. Trošku si užijeme. Haha! Tak, pojďme, vy kurvy. Trošku si s vámi pohraju, na blízko. Hej! No pojďte! Tu nikdo poblíž není, ale strašně to je citlivé. Jo, oni furt ožívají nebo co, kurva? To tak vypadá, že oni ožívají. Zkusíme za blížku. Jep. Běž dolů, zmrde. OK, jdu za tebou, ty kurvo. Oh yeah. Welcome back. Good to see you're still in one piece. What's with the lockdown? The brass issued an evac. A s tím si potom pohraju. Go talk to Bruno, he's been waiting for you. S tím si potom pohraju, či ne? Co to tu všechno máme? Getting out of here. You know what that means? No more cleanup duty. Chci něco ještě vyzkoušet. Lov, to je to, TV to nechci, hec. Páně. Už s tebou nejde mluvit? Retreating, huh? Does that mean we get to go home? Slyšíte tam nějakou ozvěnu? We stood our ground against the damn zombie army. But we're running from a few measles. Hey. Tady tohle. Čekat. S tebou nejde mluvit. Kurva, tak on ani neuhne, ta piča. Hele, tu máme zombíky. Co to tu máme? OK. Takže tady se doplníme. Já to nemůžu pustit znovu, ty vole. To se musím s někým pokecat, nebo? To nejde. How are we supposed to get all these supplies out of here? This place is staffed with enough munitions to bring down a bloody battleship. To si vezmu.
To asi neovlivním. To asi neovlivním. We'd have to leave without you. Bruno, what's going on? Why are we leaving? Orders came this morning. Milan's not safe anymore, so we're pulling out. Or we were until the damned radios went down. Think you could help? Teď je to trochu lepší, se mi zdá. From Jack. Then we'll get you to your train. Of course. Thank you. Teď se mi to zdá trochu lepší, čede. Ah, you, hello there. You see the radio mast? Damn Usks are all over it and they just won't stay still. Maybe you could clear them out, eh? Of the mast? Strange. Okay, I'll deal with them. Ah, merci whenever you're ready. Just aim and squeeze. Yes! Fajně mu to křuplo. Search marksmanship, c'est magnifique. Amazing, you have the eyes of a hawk. Splněno. Jo, ale já si to chci vzít. Proč to nejde vzít? Nějaké divné. OK. Oh, if it isn't the best kill squad in all of Italy. I trust you are being careful out there, yeah? Here, take a med kit. Never know when you might need this. Samé lékárničky to nepotřebuji. Lékárničky nechci, protože se tak to nemůžu vzít. Jsem full. Ale krysa! Zmutovaná krysa. Headshot! Co to je? To jsou jenom halušky. Nejde. Nejde. Co ty havrany? Headshot. To máme. To jsme zvládli. Grantsky. Affirmative. Thank you, Bruno. Co tu máme? Oh, ho, ho. Máme plno.
Co pak pro mě máš? Co bysme si tak dali? Budu toho ovládat radši přes normálně boto tu. Si vezmo.